Na jedné straně Poděbradského Jiřího náměstí hasičská dávná historie. Na straně opačné zbrusunová automobilová stříkačka jménem Ruda. A právě on byl hlavním aktérem v malé slavnosti, která v Poděbradech proběhla symbolicky v pátek 28. září dopoledne. Starosta města Ladislav Langer tady předal nové požární vozidlo zásahové jednotce sboru dobrovolných hasičů města z Velkého Zboží. Ta má už víc jak stoletou tradici a určitě patří k nejaktivnějším na Nymburském okrese. Má za sebou úspěšné zásahy nejen u požárů, ale i při povodních. Slavnostní předání stříkačky provázelo i ekumenické požehnání vozidlu. Příjemnou atmosféru sobotního dopoledne na Poděbradském Jiřího náměstí doplnila svým vystoupením country kapela Podlabácký Pacifik. Ta výstříčka mi vedla mým celým životem, když jsem se toulal po kolejích, žebral za plotem. A když mě bylo nejhůř, tak přeci jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak můj táta hrál. Předání nové cisterny v hodnotě přes 4 miliony korun bylo především oceněním činnosti zbožských dobrovolných hasičů a zároveň zkvalitněním vozového parku hasičů v Poděbradech. Už dlouhá léta je se sborem dobrovolných hasičů ve Velkém Zboží spjat pan Vladimír Jeník. Vzhledem k tomu, že už jsem přes 60 roku jenom já u dobrovolných hasičů, je to první takováhle investice do činnosti naší dobrovolné organizace, hlavně ve čtvrti Velké Zboží. A nesmírně si této cisterny, která je opravdu už na vysoké úrovni, tak si ji nesmírně vážíme. Nemohli jsme se pochopitelně nezeptat, proč nová stříkačka nese jméno Ruda. Máme u nás jednoho hasiče, který svojí činností je velice skromný. Už je u nás skoro 70 let a jmenuje se Ruda. Tak na počest jeho jsme mu dali Rudu. Sbor dobrovolných hasičů ve Velkém Zboží má v současné době přes 120 členů. Z řad zdejších dobrovolníků vzešlo už několik profesionálních hasičů nebo záchranářů. Už hezkých pár desítek let se tady věnují také výchově nástupců. Děti jsou zapojeny do 4 hasičských družstev a právě těm nejmenším patřily v Poděbradech ukázky požárního sportu.